Čau studenti, tak dneska tady máme další 4 slovesa a jejich nepravidelný tvary, nebo nepravidelný slovesa. Máme tady tyhle 4 a ty jsem vybral z jednoho důvodu, protože se tvořejí jedním způsobem a často je tam problém s výslovností. Jsou to slovesa bring, jako přinést, buy, koupit, catch, chytit a teach, učit. Jak se tvořejí teda ty minulý časy? Je to bring, brought, brought. Prosím vás, není to žádný č na konci. Často tam studenti říkají č, ale je to vždycky t. Takže bring, brought, brought. Buy, bought, bought. Catch, caught, caught. A teach, taught, taught. Jasný? Takže na konci je vždycky t, žádný č. Super, mějte se, čau.